Ahojte, vraciame sa po dlhej dobe, takmer po pol roku do Zaklinačovi, a to konkrétne do Vizimy, do chrámovej štvrti, a dnes sa budeme venovať hlavne tlumu okolo krčmy u chlpatého medveďa. No a chrámová štvrť, ak si pamätáte, nie je teda vôbec žiadna výhra. Ale tá spodná časť je taká kloaka celého mesta. Vliezli sme zo stôlk, kde sme zabili toho potvoráka, čo po nás chceli. Boli sme si pre svoje veci, v podstate sme dostali milosť. A teraz stojí otázka, že čo ďalej. Takže vrátime sa do krčmy u chlpatého medveďa. A budeme pokračovať tam, kde sme, ako vidíte, v dávnom septembri prestali. Trošku dva, ale už sme to. To je také zaujímavé, čo som si všimol, tak ten Coleman, ktorý je ohrozený na živote vďaka mne mimochodom, tak keď som sa bavil pred tým skrčmárom, tak tesne pred tým tam nebol, ale keď som si opakoval, že aký je vlastne stav, tak som zistil, že ten chlap je. To je on. Pašerák, pochlasta, dealer. A heleme se, koho to tu máme. Zdravím. Kdo jsi? Říkej mi Coleman. Co děláš? Prodávám různý věci, jednou tady, jednou tam. Jako kde? Třeba v bažinách, ale do toho tě nic není. Jen tak se ptám. Chceš něco koupit? No. Sice asi nie, ale však čím obchoduješ? S čím obchoduješ? S bílým práškem, fistechem. To jsem si mohl myslet. Přátelům prodávám i jiný věci, ale ty nejsi můj přítel. Fajn. Chceš něco koupit? To ani nie. Nevím, či by som sa mu mal hneď priznať, ale smeči niečo nepotrebuje, lebo zarobiť by sa určite zišlo. Potrebuješ služby zaklínače? No, když už si to nakousnul. Ano? Máme tu jeden strašidelný dům. Ale to je práce spíš pro exorcistu, než pro zaklínače. Duchové? Mě zajímá hlavně výsledek. Aby židle stály klidně, dveře zůstávaly zavřený a hrnce, aby klidně visely na zdi. Chceš to vyzkoušet? Pohodě. Chci. Výborně. Ten barák je u vchodu do stok, u brány na hráz. Na průvan stačí dobrý sklenář. A ještě bychom se mu mohli přiznat. Chceš něco koupit? Měl jsem pro tebe balík od Harena. A teď už ho nemáš? No, tu je niekoľko možností. Tá posledná je trošku o ničom. Nasleduje bitka, ale kraj sa to dá ustáť. Neskúšal som. Ale celkom milé a bez straty financií je to prvé. Zabavili mi ho miestský stráže. K sakru! Tohle se mi stává furt! Snad se nám povede někoho podplatit. Takže se nezlobíš. Jen už mi žádný balíčky po druhý nedoručuj, rozumíš? Tak s Bohem. Máme o úroveň viac. A možno by sa zišlo zameditovať na hodinu. Tu áno,
s tým, že samozrejme ten Muro je nejaký známy, pokiaľ viem, ale zameditovať kvôli tomu, že ma bude čakať s tými jeho duchmi zrejme docela zaujímavá bitka, tak píšiť si level a tým aj rôzne bonusy a odolnosti nie je zlé. Ale kým sa dostane tomu, tak sme ešte mohli nabrať ďalšie joby v tejto štvrti. Niekde to sklo, ktoré musíme o polnoci navštíviť, to je ono. Ak si dobre pamätám, keďže už som to hral, tak tu bude milá možnosť si zase zarobiť na správnom. Myslím, že... Kdo seš? Co chceš? Jsem tu jen ze zvědavosti. Zvědavost přechází v potíže, říkala má matka. I když jsem zvědavý, proč nosíš dva meče? Hledám práci a meče jsou mé nástroje. Jsi žoldák? Zajímavé. Mám pro tebe nabídku. Mluv, o co jde? Vím o jednom domě s pokladem, kde straší. Řeknu ti, kde leží. Ty se postaráš o duchy a kořist si rozdělíme. Dívec. Souhlasím. Výborně. Označím ti ten dům na mapě a počkám tam. S Bohem. To se oplatí. Co si o sobě myslí? Tak to tu rovno vyberme. Esadlo. Môže sa. Dajme. Výborne. Tak sme zase pokročili. A keďže sa bavíme o slumoch, tak toto vôbec nie je ďaleko, kde ma tento týpek posiela. Môžeme to rovno vybaviť. To je ono. Presne táto poha, kde je. Áno. Takže sa tam necháme zaviesť mapou. Kde je to v rohu. Juhuuu! Že bych někoho obl... Tam som sa to nechal zaniesť. Tak meň pokecáme neskôr. A sme tu. Mám taký pocit, že bude trochu prcer. Ale nevadí. Máme vlastne naplno aj vytrvalosť, aj zdravie, takže... Další blázen, co hledá poklad. Past. Další ptáček nám vletěl do klece. Rychle! Tu elfskou panu vyřídíme hned potom. Jen jedna věc. Co? Jak můžete být tak blbí, že si proti sobě najmete zaklínače? Oh!
Ďakujeme. A tam je tá elfica. Oh, nie. No, nie, že... Platí. Aspoň nejakých pár z... Ale tie ostatné asi z... A tam pôjdem ešte hore pozrieť. Takže hoďme reč spolu elfic. Děkuji ti za záchranu, Vatgern. Jsi v pořádku? Nechce mi mluvit o tom. Ntedy sente terde. Nemluvím tvůj jazykem moc dobrá. Prosím navštívit mě u kovářský trpaslík Doom. Zbohem. Vafail? Dobré. Mohol by som... Aj hore. Tam niečo nenájdeme. By bolo... predajné. V prípade... to asi iba prázdna... žitosť. Dobre, nejakých 12 hodín. Mohol by som ísť predať to, čo som nalúbil. Tojárovi. Ďaleko. Můžu se podívat. Jak si přeješ? Tak to je jasné, toto by se nám strašně hodilo. Len teda máme len asi polovicu dnes. A žiaľ, ako si ukážeme, aj hneď teraz. Hop. Yes. Radšej vypíšu snem. Tak žiaľ, tie ostatné zbranie, čo sme tam nechali, po opustení lokácie, miznú. Takže na to si treba dať pozor. Nie je to také jednoduché. No, takže... alt a nikde nič. Dobre, je niečo po 12. A keďže niečo po 12. tak si pamätám, že sa dala stretnúť taká dosť zúfalá ženská pri Cintoríne, ktorá chcela nejaký job na cintiáku zariadiť. Ona sa tam vždy kúkovala okolo obeda. Hrám to trochu po pamäti, ale nepamätám si úplne všetko úplne dobre. Napríklad si vôbec nepamätám, ako sa dostať na cintorín. To je proste istý. Čo tu je? No. A.
To je sranda, že jsou interaktivní ty plagáty. Hřbitov. Spousta práce pro zaklínače. No, na tomto věhu, hej. To si... O to je ta Hildegarda. Dolštoková. Já uboha. Už mi nikdo nepomůže. Co se stalo? Můj muž mě pronásleduje. Co si jen počnu? Pronásleduje? V ložnici? Můj neboštík manžel mě pronásleduje. Pověz mi víc, třeba ti pomůžu. Manžel zemřel už před měsícem a teď každou noc příšerně skučí a děsí mě. Ale nejhorší je, že... Poslouchám. Nejhorší je, že o půlnoci poletuje po hřbitově a vykřikuje o mě lživé pomluvy. A zlí jazykové už se toho určitě chytli. Dej to do pořádku, pěkně prosím. No, to bude dost vtipné. Zlí jazykové, ale je to taká zaklínačská práca, v podstatě bavit se nemrtvými, takže why not, no tak trošku jej zaúčtujeme. Udělám, co se dá, ale přijde tě to na 200 orénů. To není zrovna málo, takhle těžit z cizího neštěstí, ale co se dá dělat, když ho odklidíš, zaplatím ti. Kde tě pak najdu? Jsem tu každý den o polednách. Proč si nemůžu ty peníze vybrat, kdy budu chtít? Jsi snad hluchý? Můj muž si tu vesele poletuje a ničí mi dobrou pověst. Nemůžu si dovolit, aby mě ještě k tomu viděli ve společnosti vraha. S Bohem. Tak vraha. Tak to nie je toto, vážená. No, hodíme ještě tu so strejdom. A co by to mělo být? Borovice nebo snad dub? Celá krypta? Řekněme 5 loket široká. Nepotřebuju rakev. V blízké době rozhodně umřít nehodlám. To dává smysl. Možná se nějak dohodnem. Jak? Na partnerství. Těma svýma mečema určitě občas utneš nějakou tu hlavu. No a když někoho pošleš na onen svět, dej mi vědět a já ti pak dám podíl z rakve. Nech těch šaškáren. Potřebuju něco jiného. Co potřebuješ? Proč je hřbitov zavřený? Protože mrtví nechtějí odpočívat v pokoji. Ale neboj, přes den zůstávají v hrobech. Ale něco by se s tím dělat mělo. Snad na ně někdo vypíše odměnu, i když zatím je to každému šuma fuk. Pověz mi něco jiného. Co potřebuješ? Aha. Proč je hřbitov za... Protože mrtvý, ale neboj, přes den... Až budu mít zlato, postarám se o ně. Zatím se měj. Myslíš, že je tak lehký uložit tělo k věčnému spánku? No, dělej, jak myslíš. Kapitán stráže tě možná odmění. Neuškodí, když to zkusím. Co potřebuješ? Už nic. S Bohem. Máma nesnáší, když se bavím s cizinci. Takže. A tam mohlo. No dobré, ale... V podstatě teraz prichádza na to, že by som fakt mohol na hodinácie. To je perfektné. To je úplne krásne. Postúpiť o level a keď už postúpený o level, tak i na tých dvou. No a ešte môžem prekecniť to Carmenta, bude mať robotu si myslím. To záleží na tobě. Máš nějaký návrh? Popovídáme si. Dobře, můžeme začít povídáním.
ale mohlo by to zajít trochu dál. Zkus mě překvapit. Co vlastně víme o lásce? S láskou to máš jako s hruškou. Hruška je sladká a má charakteristický tvar. Zkus přesně definovat tvar hrušky. Nejsem básník, ale hrušku poznám, když ji vidím. Ale ty jsi okouzlující. Až z toho rozhovoru dostávám chutě. O, nenašla by se nějaká práce pro zaklínače? Jistí lidé dělají jiným děvčatům potíže. Když se o to postaráš, štědře se ti odměníme. Kde je najdu? Bývají v noci na třech místech. Označ mi to na mapě. To bude mať krásny noc. A poďme si meditnúť. Takže toto mi netreba. Zatiaľ nepotrebujem boxerky. Ale čo tak s jeborný mečí? No prosím. Zajde. To možno nie, ale sa ešte pobaviť o chvíle. No. Potrebujem. Až. To by sa mohlo hodiť, ale... Neba olejov. Možno tiež ešte netreba. Ťažko povedať. Ale myslím, že aj strieborný silný by to mohol hodiť. A tak zatiaľ skôr tie skupiny bude. A to je... Treba zvyšovať inky. Dobre. A možno by to ešte nejaká pariska mačička by sa hodila podľa mňa. Rejda. Duša pekelného ptá. Dáva strieborný talent. To je výborné, to by som asi nemal a nedbať. Zatiaľ stačí takto. Rovno vypneme ten lektvár, čo dáva ten strieborný talent.
sebe. O, začarovaného domku. Bože, dosť hodin. A ešte toho máme relatívne. Sice, ako sa to vezme. Musíme byť o polnoci na správnom mieste. Takže... mačku. Kolemaníka. A to. Tak sme to vyčistili. Tak sa ideme pobaviť s Kolemanom. A s nám celkom pekne odstupa. Ono je celkom možné, že ešte niekoho v tej krčme stretneme. Zaujímavého. Podnetného. Ono totiž, keďže som pomohol tým elfom, tak Coleman asi nebude mať už druhý život. Už jsem to viděl všechno možné, ale takové divné stvoření ještě nikdy. Zaklínač. Zoltán Čivej ve své vlastní bradaté podobě. Rád tě vidím. Dostal jsi se do města, to je fajn, Geralte. Bo v Vizimě je pro zaklínača práca kopa. A co ty? Jak se to povedlo tobě? Zasratý neledi, si vždy najdu způsob. Sa z ráno proplížit do lidských domovů, narušovat pokoj a sypat písek dokol mlýnu a manufaktur. Dost sarkazmu. Zoltane, potřebuji s tebou mluvit. Až mluv.
Víš něco o Vivaldiho bance? Ne, ta teď už patří Vivaldimu akorát podle jména. Jak to? Noví páni, lidi. To mnohé vysvětluje. Fakt? No, ale by som za Vivaldim možno skočiť. Jak jde život? Přemýšlel jsi někdy o manželství, Geralte? Moje profese není zrovna pro manželství vhodná, Zoltane. Neplodnost, riziko. Často na cestách. No víš, mám tak trošinku pochybnosti. Pokračuj. Neviděl jsem ji už hodně dlouho. Tož kapku žárlím. Každý ví, jako jsou trpasličí roby žádaný. Bude nejlíp, když se pořádně opijeme. A když ani to nepomůže. Posmíváš se mi? To bych si nedovolil. To totiž vůbec není vtipné, abys věděl. Hledám práci. Monstra ohrožuju přístav v bažině. Všetci si stěžuju. Třeba by si zaklínače mohli dovolit. S kým si mám promluvit? Dojdi za Livordinem. Je to velká ryba a grošem škrlit nebude. Většinou bývá na hrázi, odkud dohlíží na nakládání a vykládání tovaru. Díky, Zoltane. Už mluv. Párkrát už jsem v pokru vyhrál. Tož přijmi gratulace. Už nejsi panic. Teraz už můžeš hrát doopravdy. A povíš mi, kde najdu ty slavné vizimské hráče pokru? Tam, kde najdeš i všechny další nelegální věci. Blízko chlupatého medvěda. Začíná mě to zajímat. A nekoukej, jak tele na nový vrata, když s tebou nikdo nebude chtět hrát. Velký zvířata zaujímají jenom profesionálové. A profesionál je... Ten, co vyhrá aspoň 4 profesionální hry. Až se ti to povede, budu tě vítat u každého stolu. Takže musím porazit 4 profesionály. Pohoda. Tak mu říkám, že až taká pohoda, to vlastně není, co? Chtěli se znovu podívat. Tak jsem mu řekl, že takovej sečtělec jejich hodnotu určitě pozná. Ten tupec sotva zná abecedu. No přesně, tak dlouho jsem mu mazal nad kolem hody, jako až ty hodiny fakt. To bolo v tom predchádzajúcom prípade, ale zjavne je to iba baranina, jasne. Mám obavy, že už sa mi nepodarí, ale ma na zastihnú živého. No a ešte by som sa mohol porozprávať s tým druhým krkošom. No! Zdar, přidáš se? Možná. Přijde na to, s kým by se pilo a co by se pilo. Neboj, kámo, nejsou žádná máčka. Říkají mi Jarno Žitňák. A to pitivo taky není špatný. Temerská Žitná, vidíš, ne? No. Díky. Zatím se měj. Zmaluju tě, cipel. Dej mi trochu, ať si šehnu. Nepřežeň to. Trochu ještě nikomu neuškodil. Ale víc mám pak takovou vyřídilku, to mi žádná holka neodolá. Jasně, protože ty, co odolají, dostanou poluby. Viděl jsem Foltesta. Přísahám na hrob svát. Držu boty, nakažený kozomrde. V Elizimě zůstává jediná trpasličí banka. Ale i tu časem nařil. Geralt, to už je let. Když Zoltán tvrdil, že se zvrátil, ani se mu nevěřil. To jsem já, Munro. Vyvrženci, válka, pamatuješ? Spolu se Zoltánem jsme jim pomáhali. Jak jde život? Nemůžu si stěžovat. Mám pěknou, klidnou práci jako vyhazovač. To je klidné? Hosté si to stejně vyřizují mezi sebou. Je to dobrá knajpa. Znáš to, ani ptáci neserou do vlastného hnízda. Máte tu kostky? Možná. Sám občas hrávám tak nějak profesionálovnějc. Zahrajem si? Tož jasně. Uvidíme, jestli je pravda, co se o tobě říká. Tak až budeš chtít. Třeba hned. No, neskôr. S Bohem. Eh?
nič. A čo? Tak si to tu naložíme. Rozmýšľame, čo ďalej. Sa asi ešte dalo opýtať kačmára, že by mohol ten tvojman dosť. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? No? Neviděl jsi Kolemana? Sotva něco vykšeftoval, hned se vypařil, co? Tak nějak. Máš kliku? Většinou jeho obchodní partnery potká nějaký malér. Víš, kde ho mohu najít? Večer přebírá zboží na hrázi, ale když po tobě bude něco chtít, zkus nejdřív zjistit, k čemu mu to bude dobrý. Dobře. Odměníme tě za všechno, co vypátráš. O. Mám ještě vedelský ten krčmár. S Bohem. Je spriaznený. Dobre, poďme rýchlo a hrázu. V podstate není o čem. Úlohou dneška, ako som si to postavil, je Vincenta tepiť v sklade. A to mi úplne stačí. A medzi tým proste poobieham všetko ostatné. Za tým detektívom zatiaľ veľmi nepoznám. Aha, Siegfried, toho poznáme. Geralte, rád tě vidím. Kam míříš? Ke kanálu. Stát, dál ani krok. Kapitán to zakázal. Proč? Kapitánovi rozkazy. Zeptejte se jeho. Pánové, takhle se přece s hrdinou nezachází. Zaklínač Geralt Vizimu zachránil před strašlivým kuroliškem. Hrdina? Tak to je jiná. Je skoro jedním z nás. V tom případě rač dál, mistře Geralte. Připijím si v krčmě na tvé zdraví. Díky, Siegfriede. Ve stokách na mě čekalo překvapení. Rytíř řádu Planoucí růže. Smrděl od hlavy až k patě. Pracuju sám, ale rytíře v akci si rozhodně nenechám ujít. Na člověka si vedl celkem dobře. Prokázal vzácnou vděčnost. Tieto flashbacky sú perfektné. Siegfried je tušný chlap, len mám taký pocit, že nás niečo postaví proti sebe. A co když som nic inýho nevidel? Pak přijdeš o půlku zlata. Pacha, niekto jde. To je ten bělovlasý. Viděl nás. Opatrně, je to zaklínač. Konečně mě někdo ocení. Zaklínač? Vypadalo to jako zajímavý rozhovor. Nedělej blbýho, teď víš. Jo, a ty jsi mi nikdy nezaplatil. Tady máš 100 orénů a nepráskni mě. Proč ne? Já pomáhám Vincentovi odhalit tajemství organizace Salamandra. Ale moc vám to nejde. No, nějací tupci furt zabíjají salamandry a ničej nám pracně vymyšlený pasti a plány. Házaj to. A víte, kdo to je? Ne, ale až ho najdu,
Spřelám mu hnáty a poštvu na něj smečku vzteklej. No, to jistě. Toto je trošku problematické. Zaklínač? Pověz mi o účincích Fistechu. V malých dávkách zlepšuje náladu. Větší množství přináší euforii a někdy i agresivitu, ale tiší bolest a zmírňuje únavu. Chceš se jen tak bavit nebo obchodovat? Ani jedno. S Bohem. No, tak natrieť ho. To je zložité. Natrieť ho je zložité, ale to nič moc nezmení. Ak si to dobre pamätám. To není možné. On je aj tak mŕtvý človek. Dobre, počítam, že pojatel s ním dáme tu. Problém je trošku ten, že pokiaľ to Vincent myslí až niečo v tejto chvíli fakt ešte nemôžeme vedieť, tak možno som mu to trošku ťažil. Má informáciu o tom, že platí za zabit banditov. Nie je. Ešte. Aha, Havino papal. To je dokonalé. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Našel jsem Coleman. Jo, to si Beranina rád poslechne. Je to donašeč. Přistihl jsem ho. Zatracený skurvisin. Věděli jsme, že tu máme práskače, ale zrovna Coleman? Takový je život. Beranina vypsal zachycení špicla 500 odměny. S Bohem. Au. Problém je, že Beranina to je kriminálnik, ale pokiaľ viem, tak kriminálnici, takí zavedení, vlastne bojujú proti Salamandre, čiže to je určité plus. No a narobil som si trošku. Zatracená som. Nie, takto som to nemyslel. Zase som prohrál. Co chceš? Nič. Au. S Bohem. Že aspoň vezmem ten pak. Ja som ešte z výpesiek nič nepobral, ale pokiaľ si pamätám, tak v tomto okamihu to ešte ani nie je veľmi zaujímavé. Nazval som túto hru v podstate podľa slumov, čiže tej jamy, v ktorej sa väčšinou pohybujem, ale ten prístav, ten už do toho až tak nezapadá. Poprší. No iné zmeny počasia. Toto ma na tom trošku ruší. V tých
texty sa tam strašne opakujú, to je prvá vec. A druhá vec, čo ma na tom ruší, je prudké a je zrovna logické zmeny po kasiach, kde to vôjde. Prší. Už by mohlo přestat pršet. Měli bychom radši dávat pozor. Pekné exteriéry. Na rok 2009. Nič, no nejaký čas sme stratili. Možno ešte raz krčme nenájdem. A ak nenájdem, tak sa istý zabýval tým pokecať. Elfové sú nejhorší. Nenávidím ty hajzly od chvíle, co moje a tie karmeníne štětky trošku postrážiť. Á, to je on. Tak toto bude zaujímavé. Viem, že sa to z neho neťahá ľahko. Takže... Cajú. Vítam ťa, poutníku. Slyšel som, že vykupuješ šperky. A co když ano? 100 orénů. Pověz mi, kdo platí za odznaky salamandry. Vypadni. Tak to to nepojde. Vítám tě, poutníku. Čím posloužím? Slyšel jsem, že vykupuješ šperky. A co když ano? Napiješ se sama. Že váháš. Aha, prepili sme ho. Máš tvrdou hlavu, už mám dost. Hledám práci. Nevíš, kdo by mi pomohl? Pracuju pro Leewardina. Je to bohatý kupec a je u něj spousta práce. Aha. Díky. Moc si mi pomohl. Přátelům vždycky rád pomohu. No fajn. Mamota.
Dobre, to dáva logiku. Myslím, že Lilo hlína už asi nedájde. Ticho, nebo tě uslyšíš. Víš přece, jak dokáže vládit. Poslednímu soupeřovi rozflákal nos na sračku. Ono by asi chcelo nějakou meditaci. Hodinou, povedzme. Je to lacnejšie ako platiť krčmárovi za izbu. A máme strný kalén robený z lektvaru, takže to by sa ešte dalo. Povedzme, že trošku. Povedzme, odolnosť proti omráčeniu je určite užitočná. Aj keď to není asi úplne to, čo by sme chceli. Ale máme to za sebou. No a... To je krásne. Toto je úplne škodičkové, krásne, super, bombastické, wow. V tých moderných hrách to je možno ešte lepšie, hej, ale ja vlastne až tak veľa novších od tejto som nehral. Vďaka tomu, že mám príšerný skrz v hraní. Že stále dokážem aj na toto čumieť. O, takhle Livordy. Livordy? Dovať, Alan? Mám žízeň ako hrom. Není ho. Mieli bychom radšej dávať pozor. Krásne. V armáde je ťažké. Takto za času to naozaj nezvykne byť. Tak nič, no, budeme to musieť nechať do ďalšieho dňa. V armáde je ťažká služba. Tom si mal ísť s tým Baldym pohovoriť. Prekecneme neskôr. To je tá. Veď ty. V téhle oblasti žijí trpasličí řemeslníci a elfí umělci. Oh.
Koho myslel? Poltě? Je nikoho? Lehá to tu dost. Oho. Cože? Zdravíčko, trpaslíku. Už samotné slovo trpaslík je diskriminace. Jak ti mám říkat? Jsi jako všichni a celý tohle zasraný město. Lidi mají všechno a my nic. Nejsem člověk. A kdo teda jsi? Zaklínač. Mutant. Tak to se omlouvám. Jsem Golan Vivaldi. Můj bratranec Vime Vivaldi jednou zaklínače potkal, byl prý to nějaký výběrčí daní, nebo tak něco. Jsem Geralt, žádný výběrčí daní. A co tě sem přivádí? Hledám vůdce jedné organizace. Podezříváš mě, protože jsem trpaslík? Odpusť, že jsem tě podezříval. Vím, že jsi nad svou bankou ztratil kontrolu. Těší mě, že dokážeš být k trpaslíkovi upřímný. S tím nemám problém. Mám tu o Javedovi pár informací, snad by se ti mohly hodit. I malé drobnosti mohou mít velký význam. Našel jsem jeho jméno ve starých dokumentech. Platil přes mou banku školné za Akademii čarodějů v Ban Ardu. Vyhodili ho, když se začal zajímat o temnou magii. Pak platby najednou ustaly. Máš co dělat s odpadlíkem a ten pacholek je určitě dost nebezpečný. A co tě sem přivádí? Snad svůj majetek získáš zpátky. O peníze tu nejde. Banka patřila mé rodině od jak živa. A teď se objeví nějaký člověk a tomu říkáš spravedlnost? Zbohem. No, idem sa porozprávať s tými banditmi. Už snad budú. Perfektné, hento. Radši odpívat. Stromů. Jakého blbce napadlo spojovat svlékání kůže s medicínou?
Hezky živo. Asi nie je dosť večer. No, tak zbierame. To nie je perfektné. Amulet? Strať se! Nech tu dámu na pokoji. To není žádná dáma, přece by ses nezastával kurvy. Než odejdeš, omluvíš se jí za své nevhodné chování. Tak to máš smůlu, starochu. Vypadni, než si to rozmyslím. A až se omluvíš, zajdi za kapitánem Vincentem. Pověz mu, že jsi zločinec a taky drzí jak opice. Ta smeč, darmo šlape. Nikdy nezabijím bezbrané. Tak to si promarnil příležitost. Na něj! Chcípni, hovno žrouté! Поэтому пошел.
honglují. Jedna se gete. Bez za to. A i keď možno bolo dobre dať si ho kličku. Lebo... A ďalší kamaráti, ale dvaja. Odpal. Mám tu práci. Odpal, nebo tě zabiju jako psa. Jen si to zkuste. Chyťte ho. Neměl jsi si začínat se salamandrou. Na toto treba dávať pozor. Nič, tak to zopakneme. Zúbky. V každom prípade poženú zboj by som mal zaobstarať vzhľadom na to, že to bude veľmi vlastne, že ďalšia veľmi myslím, že nebola tak rýchlo dostatá. To by sa zdalo. Ale by ho mám už za tebou. Divný dialog s ním bol, ale to... závisí strašne od toho, že v akom slede sa za tými podozrivými akože ide, lebo oni naozaj veľmi ticho, nikdy si mňa nevidel. Tuším ten priekup. Prečo? Ja
jakého blbce napadlo spojovat svlékání kůže s medicínou. Tak to je pravda. To zavíme. No však, můžeme se potom bavit. Zatím tu ta jedka nie je. Podle mě okolo 10. začne být aktuálne. Paráda. Vlastně. Nechtěl by ses třeba přidat k zádu? Počkej, než ti řeknu podrobnosti. No hovor. Fajn. Primo, řád byl vytvořen, aby sloužil prostému lidu. Sekundo, přidat se může kdokoliv, sedlák, šlechtic či zaklínač. Tercio, rytíři zádu mají mnoho výhod. Ne. Kvarto, rytíři zádu loví nestvůry. Co si o tom myslíš? Ne, díky. Jako Siegfried je postava, která se dá nazvat, že správný chlap. Ale mám také blbé tušení, že... Mama. Strať se. Nech tu dámu na pokoji. To není žádná dáma. Přece by ses nezastával kurvy. Než odejdeš, omluvíš se jí za své nevhodné chování. Tak to máš smůlu, starochu. Vypadni, než si to rozmyslím. A až se omluvíš, zajď za kapitánem Vincentem. Pověz mu, že jsi zločinec a taky drzí jak opice. Ta smeč, darmo šlape. Nikdy nezabijím bezbrané. Tak to si promarnil příležitost. Na něj! Podobně, tak má. Tak já přijdem další.
hlavně nedoplnilo. To musím takto zariadiť. O. Odpal. Mám tu práci. Odpal, nebo tě zabiju jako psa. Jen si to zkuste. Chyťte ho. Vážně. Lampka. Já jsem. A? Pekla myslí, tiež som. A teda, že Agdo. Aplikovaná finotika. Aha. Toho trepoša necháme prejsť. A do toho zbytočne vkladal. Hej, ty tam, vypadni! Není slušné útočit na dámy. Strač se, dokud můžeš. Ta paní je pod mou ochranou. V tom případě si už paní. Teď mrtvý. Chcípni, hovno žroute! Yeah.
ten sa iste poteší. Ale to železo sa mi nepodarí pobrať. A stráže nič, ale tak hen tam pomohli, to teba nech. Doma, takže to nemá význam. Ale čo podľa mňa má význam, je teda tu si sejvnúť. A uvidíme, čo s tým. Dobre, ešte nie je po... Môžeme meditovať, lebo sme zase olevelili. A také to máme radi. Zatiaľ nepo... Ale máme veď. Je dobré. Tak. Veci, ktoré až tak nefungujú. Asi najdôležitejšie. Je to podmienené, to není až také dobré. Bonusy proste treba mať v staneniu, tie sú najdôležitejšie. O, teda, môže byť zaujímavé. Thank you.
mají. Javed a Magister jsou pryč, ale lepší vrabec v hrsti. Pojďme. Jsem ospalý. Kdo je tohle? Na tom jsme se nedohodli. Uklidni se, to je jenom zaklínač. A jistě víš, že zaklínači jsou bezduší jako golemové. Nemají vlastní vůli, jen rychle a bez protestů plní úkoly. Že mám pravdu, Geralte? Jasně. Vidíš? Nemáš se čeho bát. Ty jsi taky určitě nepřišel sám. Pojďme se radši věnovat obchodu. Nevěřím mu. Slyšel jsem, že je to bezcitný vrah, co zabil víc než tucet našich lidí. Přece se nebudem teď navzájem obviňovat, kdo koho zabil. Co bylo, bylo. Nám jde přece o budoucnost. O tvou budoucnost. Která bude velice nepříjemná, až se Javed dozví, že si ho podvedl. A věř mi, že jestli nezačneš mluvit, tak se to dozví opravdu rychle. Blafuješ, mě jen tak nevyděsíš. Tak to by stačilo. Kde je Javed? Kde jsou tajemství zaklínačů? Koukej to vyklopit, než z tebe udělám žrádlo pro krysy. Vincente, zastav ho, já nic nevím, já jen pomáhal účetnímu Salamandry. Javed už mi nevěří, nevím, kde je ani co má v plánu. A Magister? Taky nevím, někam odjel. Co to meleš? Někam odjel? Slíbil jsi, že když budu mluvit, ochráníš mě. Přísahám na hrob své matky, že nic nevím, zastav ho. Jsi přece strážce pořádku a tohle je vražda. To se jen budeš koukat se založenýma rukama. Ne, jdu pryč. A krom toho máš prsty ve vyvraždění Raimondovy rodiny. Zaklínači, skoncuj to s ním rychle. Zo všetkých patkov hlavne. Tie brošne treba za tie, ja viem, ženy. To je myslí? Tak mám vše. Pečko, celkom lepších by som povedal. Fajn. Čaute.
fajn. Prokletí elfové, veverky zase útočí na karavany jako zavrátky. Bojuješ nebo očumuješ? No dobré, no, to znamená, že v podstatě tak nič nie je zaujímavé. Co se to měla udělat? Vážné pohovorenie s tentom. Dobre, takže ja si myslím, že... sme mohli skúsiť dohnať Carmen. Keď už teda sme takto na najlepšej ceste. A tým? To sú tam celkom končky, ale... celkom nie, ale... po väčšine. Carmenka, kde si tu? Díky za pomoc. Teď už nás nechají na pokoji. Podnikáš na vlastní pěst. Máš rozum? Dává na nás pozor pár místních chlapů. Ale s těmi monstry by si neporadili, tak jsme se postarali sami. Aha. Takže jak? Chceš 200 orénů? Nebo si to vybereš v naturáliích? 200. Nejsem materialista. Říká se, že žádná služba nemá zůstat neodměněna. Rozhlásím po městečku, co si pro mě udělal, a dohlédnu na to, aby se to dozvěděli všechny pracující holky. My děvky máme taky svou čest a umíme se odvděčit. Tak to je od vás milé. Tebe si těžko s někým spletou, ale i tak se určitě najdou podvodníci, kteří se za tebe zkusí vydávat. Dohodneme se na tom, že kdyby si nějaká holka nebyla jistá, přineseš jí kytku, ano? A ona podle toho pozná, co jsem zač? To si piš. V životě jsem neslyšela, že by nějaký zákazník přinesl holce kytky. Pracuje ve Vizimě hodně takových děvčat? Spousta, ale já jsem z nich nejhezčí. O tom není pochyb. Ráda tě vidím. Tak s Bohem. No, toto nebol dobrý ťah. Preto len si to dám radšej zaplatiť. Sláva už tie, kto nemyslí, bolo to, čo chceme.
Dobre, čiže išli sme zo spadiska a my to skráťme, nepôjdem hneď krčmi. Ideme tuto ku Carmen. Tam sa dá totiž zadarmo vyspať, ak som... Díky za pomoc. Teď už nás nechají na pokoji. Podnikáš na vlastní pěst. Máš rozum? Dává na nás pozor pár místních chlapů. Ale s těmi monstry by si neporadili, tak jsme se postarali sami. Aha. Takže jak? Chceš 200 orénů? Nebo si to vybereš v naturáliích? Zaplať, nevymýšlej. Jak chceš. Tady máš peníze. Díky. Jsme ti opravdu vděčné. I děvky mají svou čest, víš? Počkej, až povím holkám, co si pro nás udělal. Dostaneš slušnou slevu, spolehni se. Lebo predsa len tie prachy momentálne sú asi dôležitejšie. O, nebudem tu išľať. Možno predsa nájdem niečo. Lebo niekoho hneď tam. Keď je dosť niekto v noci, tak nemyslím, že to bolo až také. Budem musieť počkať určite do rána. Ale... prípad. Takže nič. Dobre, vrátim sa k tej... Armen a vyspa tam do rána. No uvidíme. Budem sa tváriť nerozhodne, zostanem stáť prostred ulice a na budúce sa tu nás stretneme.